Spěcháte? Rozumíme vám. Máme pro vás řešení. Digitální peněženka Masterpass by Mastercard je tu pro vás. Představujeme rychlý a bezpečný způsob, jak zaplatit za tankování u Shell. Otevřete si aplikaci a přihlaste se. Naskenujte QR kód, zvolte částku, proveďte platbu a je to. S čekáním ve frontě už si nemusíte dělat hlavu. Ani řešit, co provádějí vaše děti v autě zatímco platíte. Jednoduše natankujte a jeďte. Snažíme se vám zjednodušit život, i když jste na cestách. Stáhněte si aplikaci Masterpass a aktivujte si ji ještě dnes.